Takže ahoj, já vás vítám u dalšího videa a dneska, jak jsem sliboval, chtěli jste další video o jezírku, takže dneska vám natočím zazimování jezírka. Jdeme na to. První, čím dneska začnu, nebo čím celý ten proces začíná, tak je filtrace. Tak, filtry ještě nechávám vždycky do poslední chvíle běžet, aby ta voda opravdu byla co nejčistější na tu zimu. Tak, takhle to vypadá, ty filtry. Já už to vypnu. Takže filtry se rozdělují do několika částí. Jsou tu od úplně těch nejjemnějších až po ty tadyhle ty první, které berou vlastně tu nejhrubší, ty nejhrubší složky. Teďkon na zimu je právě potřeba z toho filtru, nebo celý ten filtr vypojit a filtry vyprat, nechat vyschnout a vyčerpat vodu pryč, protože v zimě by se mohlo stát, že při nějakých vyšších teplotách minus 5, 10, 15, tak se tam vytvoří led a celou tajletu vlastně filtraci roztrhá a společně i ty filtry. A ty filtry jsou pěkně drahý. Jeden stojí, jeden tajlet ten filtr, jedno tohleto stojí třeba 500, jo, tak si vemte, to fakt nechcete, aby se vám zničilo. Tak tadyhle ve spodu toho filtru je takováhle výpust, až to je potřeba odšroubovat a nechat vypustit. Mě to otejká tadyhle mezi stromy, takže aspoň zároveň zaleju a pohnojím i stromy. Jo, už to krásně teče pryč. Chvíli to trvá, ale jo, tadyhle už je vidět, jak ta voda se odčerpává. Tak teďkon všechny ty filtry vyndat. Jo, jak vidíte, je to solidně špinavý. Opravdu, ty jsou potřeba pak vyprat. Ukážu vám, jak to dělám. Takže všecko normálně takhle vyházím ven. Tak, no a tady můžete vidět vlastně na dně, kolik tam je toho kalu, jo. Ono to možná na té kameře ani není vidět, jo. Ale je tam opravdu, je to hnus. To je potřeba celý ještě vyšpouchat, vytřít, vysušit a nechat to tak přes zimu, aby tam prostě nebyla ani kapka vody. Tak co se týče filtru, tak teďko na zimu je vlastně celkově celý vyperu. Ale v létě, když chci ty filtry vyprat, tak já tam mám živý bakterie a je potřeba to dělat opravdu v létě opatrně, protože ty filtry tam pak vracím zpátky a chci tam zároveň mít ty furt ty živý bakterie, takže nevyperu, v létě neperu tak strašně dočista, jako to budu dělat teďkon, ale trošku jiným způsobem. Takže filtry jsem si donesem a já si vždycky vezmu nějakou takovouhle židli. První, co udělám, tak po tu židli takhle vybouchám to jehličí, protože to jinak z toho nejde dostat, než právě tímhle způsobem. Ono se to opravdu to jehličí tak strašně dostane mezi to, ten filtr, že prostě jedině to takhle vybouchat ven, vodou to ven nedostanete. Takže první, co udělám, tak tyhle ty první takhle vybouchám, protože tam to jehličí se drží nejvíc. Vlastně mezi těma prvníma filtrama. Chce to opatrně, on zase nesmíte do toho bouchat nějak moc, protože pak se vám může zvohybat ten filtr. Takže jenom takhle zlehka. Tak a teď už to jenom vodou proprat. Já ještě vezmu tadyhle ty dva modrý. Ty taky bývají docela hrozný. Jak vidíte, je tam opravdu toho hnusu dost. Co se týče těch filtrů, tak v létě to prát zhruba jednou za měsíc třeba. Před tou zimou je potřeba je pořádně vymejt. Takže potom, co jsem je oklepal, tak vezmu, mám normálně takovouhle hadici. Takhle je normálně properu. Jo, vidíte, krásně už to je relativně čistý. Dokud z toho přestane týct ta špinavá voda,
tak v podstatě furt to takhle promejvám. Jo, vidíte, ten už je dobrý, tak hodím stranou. A další. Jo, ze začátku z toho teče opravdu ta špinavá voda. A jakmile z toho přestane týc, tak víte, že už je to vevnitř všechno čistý. Pořádně i takhle z ty boky. Tak, no a takhle vlastně udělám všechny ty filtry. Potom, co jsem všechny filtry vypral, tak je nechám tadyhle takhle pořádně odkapat a vyschnout, abych je pak mohl vrátit zpátky do toho filtru, aby tam nebyla voda, aby právě to nezamrzlo a neroztrhali se. Tak, teď jsem se vrátil zpátky tady k tomu filtru a teď mě čeká ještě vypláchnout to pořádně tady. Vlastně dokavať tam přestane být na dně ten hnus. Nechám to ještě pořádně odčerpat. Tak. Ono je tam takový dno, takže se tam ta voda ještě trošku drží. Takže ji takhle jakoby vycákám ještě ven. A pak si jednoduše vezmu nějaký hadr nebo houbu. A zbytek vody vysuším, aby opravdu tady v tom nebylo ani kapka, která by mohla zamrznout. Takže normálně hadrem to takhle vysuším. Tadyhle naberu tu vodu ještě, co se tam drží. Tak. Jo, opravdu člověk to musí udělat pořádně. Tak, ještě trochu to vyždímám. Do čisto, do sucha, aby na jaře, až to budu zapínat, abych to měl krásně čistý celý. No já myslím, že dobrý. Ještě tadyhle ty kraje. Tadyhle nějaký pavučiny. Tak. Tak. A teď už tam jenom vrátit ty suchý filtry, které už se mi tamhle za tu dobu celkem vysušily. Tak tady ještě odpojím to, co by mi mohlo spustit nechtěně tu filtraci a UV lampu. Takže si nechám zaplý takhle jenom ten kompresor na vzduch. Tamhle takhle dole to modrý, to je vlastně kompresor, který je hodně důležitý. Ten tadyhle má trubku pod zemí a vede to sem. Jo, přímo sem, tadyhle to vyústňuje potom do těch vzduchovacích kamenů, který mi potom v zimě udržují tu vodu nezamrzlou a zároveň prozdušňují rybám tu vodu, prokysličují, aby tam neměli, aby prostě přes zimu měli co dejchat. Protože potom, když to zamrzne, tak se tam pak tvoří různý plyny a tak dále
a opravdu ten kompresor je hrozně důležitý, aby to tolik nezamrzelo. Samozřejmě, když je pak minus 15, tak už to většinou nedá, jo. Ale když ho takhle zapnu, tak on prostě furt prozdušňuje tadyhle tu vodu, jo. Tadyhle je jeden a tamhle je druhej. Vidíte, dělá to takovýhle krásný bubliny. A opravdu do těch minus 10 je schopný to udržet vlastně to jezírko bez ledu, když to běží furt. No, teď tam jednoduše namrskám ty suchý filtry zpátky a budu to mít krásně připravený na jaro, jenom to spustit a hotovo. Tak ještě tyhle ty přední, zelenej nakonec a ještě mřížku. Ta vlastně zachytává ty úplně největší nečistoty. Tak a je to. A takhle to mám připravený na jaro. A hezky zazimovaný. Tak, aby se to mrazem nebo vlivem prostě nemohlo zničit. Tak můžu to takhle zavřít a je to. Filtrace je hotová. Koukám, že se mi trošku zkroutilo to víko. No jo. A dobrý, nechám to tak. Tak část filtrace je za mnou. A teď jdu na část, kdy budu vytrhávat tadyhle ty nahnilý lekníny. Ty tam nesmějí zůstat, pak to dělá hrozný nepořádek na dně a právě potom se tam tvoří víc ty plyny v tom jezírku a není to dobrý, no. Takže tadyhle ty kytky, teď zatím jenom ty lekníny, ty, co jsou už, nebo možná vezmu všechny, oni už jsou všechny takový špatný. A trošku to ještě vyčistím, tadyhle plave nějaký i bordel, tak to vezmu sítem. A ještě možná první věc, co udělám, tak tadyhle je takzvaný sběrač, který mi vlastně táhne tu povrchovou vodu do těch filtrů, tak ten musím taky vyndat, aby v zimě taky nezmrznul a neponičil se. Podívejte, kolik tam je bordelu, jo. No a zůstane mi tam vlastně jenom ve vodě už tamhle dole ta trubka, která to pak saje, ta tam zůstat může, ta nezamrzne většinou. Tak to trhání leknínů je potřeba opravdu, když se vám to povede i takhle s tím stonkem, tak je to nejlepší. Aby opravdu tam nezůstávalo nic, jo. Oni už jdou úplně sami, jak jsou zhnilí. Takže všechny dám pryč. Jo, jde to krásně s tím stonkem. Tady koukám, že ještě stéblo. Jo, takže celý tadyhle to jde pryč. Aby to tam nehnilo. A tadyhle už ty jsou fakt v rozkladu, některý. Takhle postupně. Ta voda už je pěkně studená, ale to budu mít pěkně zmrzlou ruku. Tak ještě tyhle. A je taky něco napadanýho. Všecko pryč. Tyhle to tady ještě nechám, ty jsou ještě zelený. Ale lekníny půjdou pryč. Všechny. Tyhle ty si přitáhnu, ty už jsou moc daleko. Tak. Ale jo. Jdou krásně. Když to takhle jde dobře vytrhat, tak je to dobrý. Tadyhle, jo, už je to dočista. No a teď jenom ty zbytky tadyhle tím sítem takhle dobrat. Hlavně to jehličí je potřeba dávat pryč hned, protože to hrozně zakyseluje vodu. Mění to pH. Takže jehličí opravdu se snažit hned prostě s ním pryč, aby tam nebylo. Tadyhle mi spadlo. A to je větev z toho rákosu. To pak musím ustříhnout. No, ptali jste se mě, kolik stojí založit takovýhle jezírko. Tak
Já si myslím, že při aktuálních cenách to bude fakt někde kolem třeba 80 tisíc. Teď to už nebude levná záležitost jako dřív. My jsme ho zakládali v roce 2011. Tenkrát to stálo nějakých 20-30 tisíc, ale to jsme si veškerou práci dělali sami. Takže na tom nikdo jakoby nedělal, všechno jsme dělali sami s tátou, takže tam ještě odbyly ty peníze za tu práci, co si většinou ty firmy ještě říkají. Ale já myslím, že při aktuálních cenách to bude opravdu už jiná pálka. Ještě tadyhle je nějaký, jo. No a hele, už to je čistý. A už to budou mít ryby hezky čistý na zimu. Pak bude ještě opadávat tadyhle ten velký rákos, ale ten stříhám až na jaře. Ten se přes zimu nestříhá z toho důvodu, že on by pak cípnul. Ona do něj nateče voda ze zhora do těch stonků. A který ustříhnete, tak vlastně tam vzniknou díry, že jo? A do něj pak nateče voda, zmrzne tam a chcípne, no, většinou. Takže ten rákos vždycky až na jaře. No, a takhle můžete vidět, jezírko je připravený na zimu. Hezky čistý. Později potom ještě ostříhám tyhle rostliny, ale na ty je potřeba taky opatrně a ty až úplně v pozdějším období. Že tamhle jsou ještě trošku zelený. Takže... No, takhle to je pro dnešek všecko. Jak vidíte, není to úplně jednoduchý se o to jezírko starat, je to každotýdenní, každoměsíční práce, plus ještě samozřejmě každý den ryby krmit. Aktuálně v jezírku mám plotice, perlíny, dva líny, karase a to je všechno. Mám těch ryb jako tam docela dost na to, že je to takhle celkem malý jezírko, je to nějakých 5 kubíků, myslím, že to tak nějak to vycházelo. No, 3 metry na 2 metry. Takže nějak tak. A hluboký je to 1,5. S tím, že vlastně tadyhle je takhle mělčina a tamhle je pak hned schod a hloubka vlastně a je to pak celý jakoby hluboký. Takže jenom tadyhle je takový malý pruh mělčiny, kde je vlastně ten rákos, ty kytky a leknín. No a to je pro dnešní video všecko. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo, že jsem vám ukázal vlastně, jak probíhá zimování jezírka. Není to zase tak těžký, ne? Každopádně budu moc rád, když tady zanecháte like. Pokud byste chtěli další videa tady o jezírku, tak určitě napište dolů do komentáře. Samozřejmě, pokud máte jakýkoliv dotazy, taky pište dolů, odpovídám na všecko. A mějte se hezky a těším se na vás příště, tentokrát už zase někde na rybách. Mějte se hezky a Petru zdar.